Dobrý večer. Případ děsivé vraždy Kateřiny Kolářové vydává další tajemství. Její přítel a vrah v jedné osobě totiž zabíjel a následně se svůj brutální čin snažil zakrýt úplně stejně jako vrah Ireny Neffové před 6 lety. Další informace uvidíte už za 3 minuty v televizních novinách. Začínáme přesně v 7:30.